legendární vozidlo, za jeho volantem je jezdec Žáček, tedy Audi Quattro z tom koncernu HB, a prostě teď mu patří ten startovní proces. Jak sám říkal, musím si to stále ještě učit. Na místo druhé tým Vymětal, BMW 46, Lubomír Vymětal a legendy Audi Sport Quattro Petr Žáček. Takže velká gratulace těmto třem nejúspěšnějším Otakaru Krámskému, Lubomíru Vymětalovi a Petru Žáčkovi. Teď jsou tady tři chlapy, krásné ocenění. Gratulace.